Je právě pátek večer a my se rozcházíme každou svou cestou. Je to tady, je tu rozchod. A vy uvidíte v tomhle vlogu, co vlastně každý děláme sám, když máme volný víkend. Ano, můj bude o mnohem nudnější. Když kocour odjede, tak myšky mají pré. Jen co Štěpy odjel, tak mi zavolala moje dobrá kamarádka Amy, jestli s ní nepůjdu nakupovat. Nešlo odolat. Romča si užívá a já si místo toho zkracuji čas ve vlaku prací. Po necelých 2 hodinách jsem dorazil do Hradce Králové. Tak už mám zabalený dárek pro kámoše a může se jít? Hodil jsem si refresh, samozřejmě, když jsem se holil, tak jsem se hrozně pořezal, takže zase všude krvácím, klasika. A jde se na oslavu. Na koho oslavu? No mého kamaráda a bývalého kolegy Patrika. Vzal jsem sebou i Járu, kterého znám snad už věky. Oslava proběhla v kolektoru v Holeškách. A bylo tady spousta super lidiček, se kterými jsme si Páťovi narozeniny pořádně užili. Já pro změnu strávil nějaký ten čas v místním pajzlu u piva. Je právě sobota ráno a já utíkám na jednu svoji pracovní schůzku. Přes noc jsem spal u rodičů a my už společně s mým mladším bráchou frčíme na návštěvu babičce číslo 2. Právě vidíte tu nejtlustší kočku na světě. Babička mě v dětství krmila podobně. Já teď utíkám z krámu, koupil jsem nějaké ingredience na vaření. No, potřebuju navázat spolupráci s Mekáčem. Vždycky, když tady není Štěpy, tak toho využívám a něco si dobrého vždycky koupím, protože Štěpy mi to zakazuje. Tak využívám této situace. A utíkám rychle domů, musím tam ještě něco rychle udělat. A pak utíkám za kamarádama na schůzku. A potom půjdu do práce. Akvaristika mě od malička vždycky bavila. A tak mám aspoň tohle malé akvárko v našem malinkém bytečku. Přijde mi, že nejvíce času do úklidu dávám právě do tohoto. No, to ti tak nepřijde? To tak je. Dokonce se mi daří mít už několikátou generaci rybiček. A tady mamka chystá nějakou dobrotu. Jakmile bylo dopečeno, vydali jsme se na krátký výlet do Pardubic. Od nás je to zhruba 35 minut cesty. Smutné je, že až teď jsme se sem vydali poprvé. Stojíme na Perštinském náměstí vedle historické radnice. Společně vás s mamkou zdravíme a jdeme dál. My už se ale pomalu blížíme k pardubickému zámku postaveného v renesančním slohu, který je unikátní tím, že zároveň sloužil jako pevnost. Takže něco mezi zámkem a hradem. Konec historického okénka, už ani páva to nebaví. U mě mezi tím stále pokračuje moje domácí idylka. Já jsem připravený a může se zase jít ven. Tady jsou Péťa a Ivka. Čau. Jdeme nakupovat. Když jdeš na tu tvoji slávu, jak tomu říkají, český plán, tak já ti nablejskám ty boty. Chceš mě ještě i něco? Péťův styl humoru je prostě osobitý. Člověk se s ním vždy zasměje. Automatické mlýny jsou nově zrekonstruovaný areál bývalé továrny od architekta Josefa Gočára, které nyní slouží jako multifunkční kulturní centrum. Kombinace továrny z prvky kubismu a moderní architektury stojí za návštěvu. Areál zatím není na 100% dokončený a do budoucna ho čekají ještě velké změny. My jsme prozatím navštívili Gočárovu galerii plnou moderního umění. Na
Na plese, na který jsem zašel, samozřejmě nechyběl ani můj kamarád a kolega Renato Salerno. Zdravíme! Potkal jsem tady nejkrásnější krásky na plese. Děkujeme. S ním a s druhým kolegou jsme pak po fušce zašli ještě na drink. Potřebujeme spolupráci na kávce. Už je neděle ráno a jdeme s Amy do kostela na lodi. A najdeme poprvé, docela se to minule líbilo, viď? Ano. Tak jdeme se doma zkusit. A tady už s pastorovou manželkou Kiki. Momentálně vidíte velký návrat hlavy rodiny. Taťka se po 3týdenní výpravě z Chile vrátil domů a ukazuje nám fotky z cest. Jdu za Táňou, která je vizážistka a jí pomáhám se sociálními sítěmi, takže jdem natáčet nějaké videjka. Konečně jsem doma, ale to neznamená, že si konečně odpočinu, i když kéžby, protože jsem šel včera spát někdy po půlnoci, ale vstal jsem ve 4 ráno a už jsem nemohl usnout, takže jsem neusnul. Takže jsem spal reálně fakt jenom třeba 4 hodiny. A teď mě čeká uvařit takovou obědovečeři i pro Štěpěho. Musím vyprat a ještě budu si muset zacvičit a pak musím udělat ještě nějakou práci, udělat nějaký videa, takže ještě nebude leháro. A jestli se mi stejská poštěpím? Jo, stejská se mi poštěpím. A jde se udělat ještě pár povinností. Já se mezi tím vracím zpátky do Prahy. Ještě předtím jsem se ale zastavil podívat na zkoušku divadelního souboru, do kterého jsem dřív chodil. A to mi připomnělo, že i já bych se měl podívat na text hry, kterou jsem v té době zkoušel. Tady už vidíte přípravu večeře. No a zbytky do práce. Já jdu ještě z odpadky, abych zahladil stopy. A ještě se stříhat reelka na Insta. Dobrý večer. Dobrý večer. Právě jsem dorazil domů. Tak. A jsme si nacvičili tohle a byl to krátký víkend, ale jsem rád, že jsem doma. Ano, my vlastně ani nevíme, co jste viděli. Já jsem tak jako zběžně jenom koukal do kalendáře, protože máme sdílený kalendář, tak nějak plus minus jsem viděl, co dělal Štěpa a Štěpa taky vlastně skoro neví, co jsem dělal. Takže až ve videu uvidí, co jsem dělal. Já to vím, víš, co jsi dělal, protože ty jsi to do toho kalendáře dal. Ale já jsem si tam skoro nic nedal. Ale ne všechno právě. Hmm? Ale jsme si mezi tím i volali. Jo. Jsme to nevydrželi. Tak jo, tak se mějte a... Zase někdy příště. Ano. Čau, čau. Čauky. Dejte nám odběr, like a...